Máme za sebou bohužel nevydařený zápas. Nějaký tvůj komentář? No, tak podle mě nám to podělali ty oslabení, které jsme měli dneska hodně. Z toho jsme dostali ty góly a pak bych řekl, že se od toho táhnul ten celý zápas dnešní. Bylo to obecně hodně bláznivý utkání na ty vyloučení, bylo jich dost na obou stranách. Čím si to vysvětluješ? Možná přemotivovanost, nevím, vážně nevím. Možná, že už to jako chceme utnout, tu sérii proher a nevím, vážně nevím. Zažil jsi dneska svůj debut v extralize. Jaký je to pocit pro tebe? Jo, tak je to neskutečný. Vzpomněl jsem se na takový malej sén a jsem rád, že jsem dneska mohl nastoupit. Sice ten výsledek špatný, ale jsem rád, že jsem mohl nastoupit a hrát skoro celý zápas takhle. Byli si dneska na tebe podívat i rodinný příslušníci, táta s dědou. Udělali nějaký rady před zápasem? Jo, tak samozřejmě nějaký rady tam byly a jsem moc rád, že přišli a právě díky něm hraju ten hokej a jsem moc rád, že přišla a takhle mě podporují od malička. Jak tomu vůbec došlo, že jsi byl vybraný právě ty na ten dnešní zápas? Bylo to samozřejmě díky mnoha trestům hráčů A týmu, ale i tak. Tak zase na to jsem odpověděl takhle tím, že právě bohužel dost stopek a dost takhle toho, tak pak asi sáhli takhle do juniorky a vybrali asi mě, no takhle. Jsem za to hrozně rád. Je možnost, že nastoupíš i v pátek na ledě Komety? Je to možný. Jako byl bych určitě za to rád a udělám pro to všechno, abych mohl takhle pokračovat a hrát takhle za tým.